přesně. Ufňukaná, prostě bez Tomáša se pořádně ani neví. Na záchodě se znali před Love Islandem. No nekecej. Našli se důkazy. Co mě zarazilo, že prostě ona mu do ksichtu neřekla, hele, tak toto je jako too much, vole, to tam na mě nebudeš tady dělat hnusný manipulátor. Takže si to tušila prostě už ze začátku, že ten knírek je red flag. Jo, ahoj všichni! Vítáme vás u dalšího zhrnutí týdne na Love Islandu a pojďme rovnou na to. Let's go! Zapínáme pásy! Takže, co se stalo tento týden? Tento týden byl celkem nabitý. To teda. Začalo to hned v pondělí z rána líbačkou Pavla a Jeny. Jo. To bylo hodně šokující. Prostě ten pondělní díl, tam to začalo mega se rozjíždět už od rána. To jsme nikdo nečekali, no, že se to takhle mezi něma rychle vyvine. Otázkou je, jestli rychle. To třeba... Nějakou dobu to trvalo. Jako jo. Otázkou, jak to jako fakt mezi něma... Jak to z jediné strany je. Já myslím, že se trošku zaháčkovala a uvidí, jak to bude dál. Uvidíme. No a vlastně hnedka potom z rána přišla zpráva. A měli se vypakovat teda domy Jenny, Carol a Adam. A následovně teda z toho vyšlo, že Jenny a Domy mají jenom varování. Jasný, no. Co by to taky bylo, že bez těch dvou tam? Ano. takže odešli jenom Carol a Adam. No a prostě potom, jak tady toto přišlo, tady to varování, tak Dominika se velice jako bavila s Dušanem a s ostatníma a začala jako tvrdit, že už tam není nikdo jiný pro ní, jenom Dušan prostě v té vile a tak. Jo, což jako mi přijde jako paradoxní, jako potom o pár dní později změnila směr. Ale k tomu se ještě dostaneme. Ještě bych se vrátila k tomu vykousnutí Pavla a Jeny. To tě tak zaujalo? Ano. No, jak mě jenom zaujalo, jak to pak Pavel jako barvitě popisoval. Prostě ty jeho... Ježiši, jo. Jak se mu vrátil testosteron do žil. Ale bože. A že její rty jsou mega juicy. Oh my god. Jako prostě ho žeru. To je Pavel prostě. Ale bylo to vtipné, no, takže jsem to jenom jako chtěla zmínit, že mě prostě baví, no. Jo. No a hned na to prostě přišlo oznámení o Casa Amor. Jenom jsem chtěla říct, že vlastně na začátku skoro nikdo toho Pavla neměl rád. Pořád samý komentáře, ať už ten debil vypadne a podobně. Jo. A teďka už si ho všichni tak začínáme oblibovat. Jo, už dávno jsme si ho oblíbili. Jo, aha, tak jo. Jo. Já až později trošku. No ano, takže potom přišla Casa Amor. Jo, jakože Tereza začala hned vňukat. No, ale ona spala s Tomášem jenom 2 noci. Hej, ty vogo, hej, už někdo liskněte, prostě, já nevím. Jo, prostě na to, jak byla oblíbená, tak mě začala jako štvat, prostě. Přesně. Ufňukaná, prostě bez Tomáša se pořádně ani neví na záchodě a tak, jako. Takže trošku. Ale Tomáš ten byl úplně v pohodě, že? Když byly holky pryč. Jo, no, úplně... Tomáš to jo, tam mega rozjížděl. Jakože... Nová krev dožil a jako by se už dobře vyspal, že? Ano. Teď se asi nějak změnilo podnebí v té vile a to je zvláštní. Nebo já nevím, co tam dali za driáky. za drogy. No, to je fakt zajímavé. No a ještě, jako co říkáš na ten příchod těch nových bombshells? No tak já jsem byla v šoku, hlavně z Natana, co tam sakra zase dělá, jo, po 4 letech. On asi taky nedokáže existovat bez jakékoliv show, prostě musí být všude něco jako Dušan. Prostě snaží se zviditelnit za každou cenu, že? Přesně tak. No. Jakože viděla jsem teďka to jeho video, jak byl v Superstar. Nevím, jestli jsi to viděla. Viděla tak to bylo strašné no, taky. Jistě. A ta Domy taky byla Superstar a
To bylo tak falešné. No tak mají něco společného, no. Tak jako. Jo, no. Ale mimochodem, to je další věc. Nathan a Domi se znali před Love Islandem. No nekecej. No. Našli se důkazy, máme nějaké fotky, takže nechápu moc, jakože už ho znala, takže tak to bychom měli brzo zveřejnit na našem Instagramu. Tak to nás sledujte na Pikanterii na našem Instagramu, protože vypadá to, že příští týden to tam určitě hodíme. No a potom teda příchod těch bombshell, jako těch holek. Jo, ty holky. Jako, to jako bylo sorry. jak děvky. Ale no, ano, přesně tak, jako lehké dívky. Jako, protože tam museli dát jako v erotickém spodním prádle, jakože to už nemají, to už další krok už je jenom, že tam přijdou na hraje, jako jo. Jako, to bylo dost přehnané za mě teda. Jako ne, že bych byla nějaká puritánka, ale tak jako, když máš jít do reality show, kde jde o lásku a máš jakože se zaměřovat na tohle, tak asi tam necpu prostě polonahé ženské, i když chápu, jakože oni na tom honí sledovanost, jo. A chtěli jakože asi, aby ty holky jich tam začaly svádět, ale je to fakt takové už jako, jak říkáš. Laciné, ano. Nemá to s tou láskou už nic společného, no. Jo. Ale chtěla jsem říct, že už když tam jdeš takhle jako takhle v těch posledních dílech, no nejsou to poslední díly, ale že ty holky to mají strašně těžký, jo, že ty páry už jsou tam všechny zadané a museli to mít hodně těžké, no. No, tak jako bylo vidět, že některé se snaží jako hodně a že tam spousta z nich cílila na Dana, protože tam byl jediný plonkovní de facto. Takže... No, ale že zrovna na Dana. No, tak jako, víš co, nic jiného jim nezbývalo, jak se tam dostat. Takže... No a pak ho vlastně ukořistila ta Gáby, že? No a k tomu se ještě dostaneme. Obzvláště k páteční epizodě. To mě teda opravdu rozhořčilo. Jo, ale počkej, ještě teda nepředbíhejme. Nebudu předbíhat. Nepředbíhejme. A zrekapitulujme si ten jejich jako počátek v té vile. Jo, prostě první, co mě zaujalo, jak tam měli nějaké ty hry a podobně, jako ten Trabo a ty jeho pusy narty se všema, nebo líbání dokonce, s některýma těma bombšelkama, jakože myslím, že se tam líbal s Laurou a potom ještě s nějakou takovou tou tmavou vlasou. A ještě vždycky je tak chytnul, hej ty vole, ten nemohl dát prostě pusu na líco a jenom. Jo, to je pravda. Ale potom vždycky šel do té zpovědnice a vždycky, byla to jenom hra. Víš, jakože takový, jakoby nic prostě. No jako jo, ale jako jak kdybych to teda viděla, tak být Kristy, tak jsem jako nasraná teda. A oni to tam pouštěli, ty Kristy, nebo ne? No právě, že to nepustili. Aha, tak to je zajímavé. Takový záměr. Nechali trošku drama jenom tady na ty už spolu rozbité páry a ach jo. Zákeřné. Přesně. Hnus. No a vlastně potom tam dali tam ten Danův rozhovor s tou Luciou, to jim tam vlastně pustili. A to už začala Domi zase větřit. Zase to pro ní byl strašný red flag, protože Lucia říkala, že Dušan se při konverzaci s ní vůbec nezmínil o Domi. No, takže prostě... A z toho plyne, že on ji nemá rád a hotovo prostě. A prostě už pomalu jakože je to pro ní red flag a no go a prostě začala tam hlásat tady nevalidní. Ano, tady ty termíny hlásat, jako, což... No. A přitom prostě, bože, tak jsem nezmínil, neřeklo tobě vůbec nic hnusného, tak buď ráda druhu a Ježišmarja. Jo, čehož samozřejmě hned začali využívat další, jakože bombšelové snažící se o Domi. No samozřejmě, úplně. Kteří se tam vyrojili. Takže Maťo a Natan. Jakože, no tak Natan už jsme zmínili. Maťo je takový zvláštní, no. A on vypadá, jak teďka jsem to někde viděla, Míšovi šílenosti. Znáš toho Míšu? Ne. Neznáš, to bylo před 8 rokama, to bylo úplně takový virál, ta jeho písnička o Minecraftu. Aha. A tě to potom pustím, no. Jo. No já jsem zase viděla jenom přirovnání k nějakému americkému hercovi. Nějakému takovému zvláštnímu, no. Ale prostě oni to do ní mega valili. Prostě úplně ji komfortovali. Ano, úplně. Dušan není chláp a jenom to hraje. A... Jo.
Ale tady tato jejich jako hra je taky jako taková trošku průhledná prostě a nechápu, že jim to žere. Je to tak, no. No, takže chlapci využili situace, no. Takže to... A potom tam vlastně ještě Dave, ten se hodně snažil o Jenny. Ten mě jako byl sympatický, ale... Ano. Ale já jsem možná taky takový lehce ovlivnitelný člověk. Takže Jenny zůstala věrná Pavlovi, nedala se, ale jak teda vcházela do té vily a měla po boku toho Davea, tak to byl mega šok. Jo, no. Chudák Pavel, bylo mi ho líto. Jo. No. Ale dobře to dopadlo, takže v pohodě. Jo, takže pak tam vlastně zůstaly ty 2 divoké karty, Dave a Laura. Ano. A já jsem si tak říkala, jak se k sobě hodí, jak jsou takový hezký prostě. Sice výškově jako, moc mně to přišlo divné, jakože vybrali toho Davea, který prostě vlastně tak strašně usiloval u tu Jenny a o někoho jiného a nacpali ho tam a i přesto, že Jenny a Pavel prostě chcou být jenom spolu a tedy. Takže... Já jsem si říkala, že to udělali proto, aby té Jenny třeba ještě nasadili brouka do hlavy, jo? Aby tam prostě byli 2 lidi, co o ňu bojujou. Ale stejně to bylo celé podezřelé, protože kdo si vybral Nathana? Emma. Proč? No, jako úplný bullshit prostě, to bylo domluvené, jakože... Prostě oni tam jenom chtěli Nathana přilákat, nebo prostě dostat ho do té show, aby tam třeba dál bojoval o tu Dominiku, že? A i s tím Matějem. Ano. Takže, no, jako trapné za mě. A chudina Emma, že? Ona to musela bohužel jako akceptovat a tím pádem věděla, že nemá šanci jako už velice se tam s kým zblížit, nebo že brzo jako vypadne, podle mě, víš. Je chudák, no. Jo, přitom je to taková, jako za mě taková sympatická, milá holka. No, takže... Ale tak aspoň tam prostě předtím nemuseli ukazovat toho Nathana ve zpovědnici, kdy říká, že hele, jo, je to fajn, milá holka, ale jako navíc to nevidím. Víš co? Protože takhle úplně fakt prozradili, že ono ňu vlastně nestojí. Jo. A teď nám tady cpou, jako že jsou spolu, nebo že... Jasný. A jinak, jak ti přijde ta Laura, jakože? Ta Laura. Povahově. Mně přijde taková trochu manipulátorka. To bylo taková, teďka... že jde hodně za svým. No, to bylo teďka v té páteční epizodě, kdy vlastně ona prostě už cítila, že si s tím Davem nesedí. Aha. A ona měla prostě, furt se chystala, kdy mu to řekne, takže oni si potom o tom promluvili. On sám říkal, hele, já se za něj snažím chodit, mluvit, prostě mít s ním nějaký ten kontakt, nějaký talk, ale ona nemá zájem a ona mu fakt jako řekla, hele, já vím, že to takhle máš a že já jsem taková, takže prostě nemáme zájem. Jo, takže mu na rovinu řekla, jak to je. A že ona prostě je taková, že se vždycky jako uzavře před těma chlapama, když nemá o ně zájem. No, ale načež vlastně ona jí ta druhá, ta Emma jí vlastně řekla, že musí, že tady jsou prostě zavření v té víle a že prostě musí mluvit. Že není kam utéct, no. Takže oni to šli probrat s tím Davem, no ale potom se stalo právě to s tím Danem, na co jsem chtěla jako teďka navázat, jestli můžu. Ano. No. Ta Gáby byla teda s tím Danem, jo. A vypadalo to, že všechno je takové jako pozitivní. Jo, přesně tak. Jenomže on jí potom začal vyčítat. Ona totiž šla za tou Laurou, chtěla se jí zeptat, jak to jako dopadlo s tím Davem, ten rozchod, nebo co, jak to říct. A on jí prostě začal vyčítat, že se mu nevěnuje, že si tam radši, že jako jde za tou Laurou, že jako tam něco zjišťuje a že tady to není o tom hledat si kamarády, ale věnovat se jako sami sobě, tvořit tu lásku a že by se mu jako měla víc věnovat. A ona fakt tam vedle něho jako ležela, ty to poslouchala a jenom tak jako tak jako přitakávala, víš, jako byla taková hrozně, kteří submisivní, nebo jak to říct. Ale potom už byl záběr na ňu, jak si to teda vyříkali, on jakože jo, v pohodě, už se to nestane, víš, takhle na něj prostě jako malíčkem, jakože podali si malíčky, prostě úplně toxik, on byl mega toxik, mě z něho úplně nablidí. A potom ona šla prostě ven a prostě brečela tam, jako. Fakt. Ale chápeš, víš, co mě zarazilo, že prostě ona mu do ksichtu neřekla, hele, tak toto je jako too much, vole, toto na mě nebudeš tady dělat, jo, toto. Jo, takže možná byla jako zaskočená, no, a nevěděla, co v tu chvíli říct.
Asi jo, no. A prostě pak tam brečela a pak i v té zpovědnici říkala, že nechce nikoho, kdo by na ňu vyvíjel takový tlak. Což si vůbec nedivím. Takže prostě... Hnusný manipulátor. Takže si to tušila prostě už ze začátku. Že ten knírek je red flag. A už teďka lituju i tu Lauru, co s ním byla, jo, jakože vůbec se jí nedivím, že radši šla na Love Island. Jo, místo radši, aby se s ním rozešla, tak radši odešla na Love Island, aby to pochopil, že už je konec. Ježišmarja. No, takže plný debil. Takže prostě, no jako to jako tak sedí, protože jako kolik už tam vystřídal jako potenciálních partnerek a prostě s žádnou to nedopadlo, tak je očividné, čí je to chyba. A vlastně i ta Emma se těm holkám svěřovala, že se s ním cítila strašně méněcenně, že... No, nedá se, ale tak aspoň, že to zjistili zavčasu. Jo. Ještě mě pobavila zase Pavlova hláška, jak se bavil... On se bavil vlastně s tou Laurou nějak, ta tam i nějak jako nadhazovala, že někdo zkusí zmanipulovat Pavla, nebo něco v tom smyslu. Ale Pavel potom se bavil s nějakou z těch holek a říkal vlastně, že z Jeny chodí, takže už to berte jako tak vážněj. A potom vlastně v té zpovědnici se ho na něco ptali a on, že Laura má 50 centimetrů, že naše děti by měly 30. Jo, to bylo dobré. Prostě, to jsou hlášky. To. Poslední situace teda byla, že Domi došla s tím Matějem a potom se tam strašně hroutila z toho, že Dušan tam zůstal sám. A jako sorry, ale to jako nevěděla. Jako teď to musela dobře vědět. A jako pak z ničeho nic, prostě jí to jako bylo strašně líto. Ale chodila tam za ním a líbala ho tam. Ona byla prostě hrozně nerozhodná, teďka ti kluci tam na ňu prostě tlačili a ona je podle mě taková povaha, která se nechá lehce zmanipulovat, takže proto si vybrala toho Maťa, ale zase prostě taková kravina, že Dušan o mě nic neřekl. Chápeš, jakože, nebo na základě čeho to jako... Nebo ona viděla nějaké ty malé chybky, které tam už mezi sebou měli a na základě toho si vybrala někoho jiného. No, tak uvidíme, no. A myslíš, že Dušana vrátí zpátky? Já myslím, že ne. Myslíš, že ne? Myslím, že jo. Třeba podle mě jako možná na základě nějaké situace, záleží, jak se to bude vyvíjet. Podle mě, když začne mít třeba nějaké pochybnosti nebo něco, tak tam oni možná schválně nastrčí Dušana zpátky. Jo, no. Možná to bude i v té aplikaci, to hlasování třeba. Podívám třeba se diváci rozhodnou, no. Chtěli byste zpátky Dušana? Dejte nám vědět. Jako já, jo, že tak aspoň tam na koho se dívat. Jo. Bez Dušana to není ono úplně. No, přesně. Byl takový taťka prostě. No, ale my se teda Dušana se vrátili Tadáš a Vicky. Jo. To bylo úplně očividné, že se vrátili. Já nechápu, proč tu ukázku dali, proč v té ukázce ukázali nohy baby a chlapa. Ty vole, kdyby tam ukázali jenom nohy chlapa třeba, tak by si aspoň lidi mohli myslet, že to je jenom Dušan. Víš co? Mohl prostě první vyjít třeba Tadeáš a potom vyjít Vicky, jo. Takže prostě tohle je tady info pro produkci na příště, jo. No, ale že takhle to mohlo být víc napínavé. Takhle by se třeba víc lidí dívalo nebo víc lidí hádalo toto. Ale nechápu, hodně lidí bylo rozhořčených, že tam jako ta Vicky Tadeáš došli, což jako mě dost tak nevadí, nebo... Jako zas je pravda, že už mají nějaké informace, znají nějaké pohledy veřejnosti. A jak víme, tak Tadáš rád sděluje různé zákulisní informace, co načerpal. Víš, jak tam roznášel o té Kero vlastně. A tak jako... Tak teď má další z reálného života, takže teďka jako trochu mají nějaké informace a ví, jak s něma pracovat a mohli se prostě domluvit na spoustě věcech. Najel na profil pikanterie a všechno potom pozděloval ním. Jo, tak jako včera tam došli a nic. V podstatě tam na ně ani nebyly žádné záběry v ten pátek. Měli tam rozcvičku a jinak nic. No a byla Domi zklamaná, že nedošel Dušan? Myslím, že jo, byla, ale jako Domi se tam tentokrát nějak extra neřešila v tomto díle. Jo, spíše taky mě to překvapilo. To je ale překvapilo. Nezvyklé.
ten Dano tady to s tou Bobou měli nějakou tu scénu, pak tam byly nějaké hry. Já osobně ty hry přeskakuju, protože mě to jako moc nebaví. A hodně Dave a Maťo si tam notujou, jo. Měli tam ráno snídaní a tak si tam povídali. Prostě Maťo a Dušan jsou takový velicí kamarádičci. Rádi si povídají, tak přece jenom spojuje je ta Kasa Amor, že? A evidentně jsou tam oba dva takový nechtění. Takže... No počkej, Maťa chtěla domy nejdřív. Jo, Teďka ho zase nechce. Jako, uvidíme. Oni jí radili, že má s ním být aspoň na té kamarádské úrovni, aby si jako nepřipadal blbě a... Chápeš? Jo. A ona jako prostě už se nechce nikomu otvírat. A tak proč si vybrala Maťa a nezůstala s Dušanem, jako? A viděla jsi, jak se loučila s tím Dušanem, jaká ta líbačka a tak. Jí to bylo fakt asi jako hodně líto, úplně by to třeba chtěla. Jako, já jsem super říkala, tyjo, tak ať odejde, ale pak jsem si vzpomněla, jak jsme říkali, že oni by měli ty velké, ty penále za to, že... No. A Dušan říkal, že na ňu venku počká, jsem někde četla. Fakt? Ano. Říkal to do nějakého rozhovoru. Ano, někde to říkal. Tak to jsem zvědavá. Dobrá. Dobré. Tak jo. To byl zajímavý týden. Zajímavý, uvidíme, co přinese další. Jo. Tak děkujeme za poslech, dejte nám like a odběr a budeme se těšit zase příště. Tak jo, čauko.